Ahoj, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. V dnešním videu tak se podíváme na skincare rutinu populární zpěvačky Billie Eilish. Já jsem na to hrozně zvědavá, předpokládám, že bychom mohli vidět nějaký problémy s pletí, akné nebo texturu pleti, tak uvidíme, co používá a řekneme si teda, co dělá dobře a na čem by naopak mohla ještě zapracovat. Tohle video samozřejmě nemá nikoho zesměšňovat, schazovat, to vůbec ne, prostě se jenom podíváme na to, co Billie nebo i jiná celebrita dělá dobře, špatně a můžeme se u ní i třeba inspirovat. Pokud jste to ještě neudělali, tak dejte určitě odběr mému kanálu, protože vám neuteče žádný moje nový video a že jich teda plánuju spoustu, takže hit that subscribe button! Původní video se skincare rutinou tak najdete na Vogue, já vám ho dám dolů do popisku a můžete se na něj případně podívat, pokud budete chtít. Jdeme teda na to a je to skincare rutina Billie Eilish, post-show beauty routine, takže skincare rutina, jakou dělá po svojí show. Hello everyone, I am Billie and I am gonna show you guys my post-show, nighttime, bedtime, beauty routine. Just got off stage, so let's do it. First step, this bad boy that I got off Amazon. And I like to get that big ol' forehead fully in frame because we don't want to miss any inch of my forehead. And then all I do is tuck these little bad boys in to remove this face that I did earlier. Tak já jsem naprosto nadšená, že použila hnedka takhle čelenku a dala si vlasy pryč z obličeje, protože jestli je něco, co fakt jako nemám ráda, tak to je, když lidi, nebo teda celebrity, který natáčí ty rutiny, tak prostě si nechají v obličeji třeba jako ofinu nebo takhle rozpuštěný vlasy, protože hnedka mi to přijde takový míň reálný. Takže jsem ráda, že to byli udělala, jinak přesně takhle vypadám i já, když se jdu večer odličovat. Prostě čelenku, pěkně všechny vlasy pryč obličeje a ještě culík, aby se mi prostě vlasy nějak nenamučily. Takže to máme stejně spolu. A musím teda říct, že její oči tak jsou úplně nádherný a má takovej hrozně jako klidný, příjemný hlas. To se mi líbí. I use these face wipes for my makeup. They are like totally vegan, cruelty free. They're very soft and gentle. I have had a skincare routine since I was like. Tak tady to je tragédie, upřímně, Ježíši. Ne, to by mě vůbec nenapadlo, že vytáhne jako odličovací ubrousky. Pokud třeba nevíte, proč odličovací ubrousky nejsou úplně ideální volbou na odličování, tak jednak jsou teda strašně neekologický, protože prostě jsou jenom na jedno použití a musíte použít tak 2 až 3, abyste opravdu odlíčili pleť. A hlavně za druhý, pro tu pleť je to daleko drsnější než odličovací olej, nebo i třeba jenom když vezmete nějakou vodu a s tamponkem. Musíte tu pleť většinou docela drhnout a prostě není to nejlepší. Hlavně tak záleží, čím jsou teda napuštěný. Velmi často to jsou jako hodně drsný nějaký, nevím, látky. Jako pokud jedete třeba někam na festiák, kde prostě budete víkend pod stanem bez přístupu k vodě, tak je to v pohodě, prostě není to jako každý den, nebo když jedete jenom někam přespat, tak jo, klidně odličovací ubrousky použijte, ale jako pravidelná metoda odličování na každý večer, tak fakt ne. 12-ish. Before that, I never thought about it, and it was actually my brother that told me to care about it because he went through some really, really bad skin years, and he was like 4 years older than me, and so he was like, dude, you better take care of your fucking skin, man. That I listened to, and I did. He basically showed me all of the stuff that I started using then, which was like just random drugstore stuff that we didn't really know anything about, and then it was my makeup guy recommended this woman named Biba, and Biba is this facialist who also makes all of her own products, and my skin had a complete like transformation when I started using Biba products. Like, it's so insane. I am so grateful for her. So now we are clean faced.
No, tak musím přiznat, že na tady to se mi nekouká úplně jako hezky. Hlavně kvůli tomu, že prostě není vůbec na pleť jako jemná, docela to dřela, hlavně i třeba oční okolí, prostě oči, což byste fakt neměli, protože kůže kolem okolí tak je vlastně velice slaboučká a tady tím si akorát můžete způsobovat vrásky. Jasně, neuvidíte to hned, ale prostě za 10 let, jo. Takže na to se mi fakt jako nekoukalo vůbec dobře. Ale musím říct, že se mi teda líbí, že její brácha vlastně přesvědčil, aby se starala o pleť. To je naprosto skvělý a určitě prostě i muži, kluci, tak by měli mít nějakou skincare rutinu. Já to říkám pořád, prostě skincare tak je o self-care, o tom, že prostě věnujete čas trošičku sami sobě, i kdyby to byla jenom minuta v koupelně, tak opravdu i chlapi by se o sebe měli starat a je super, že ji k tomu takhle její brácha přivedl. I don't have glam on tour, on the road with me, I do my own hair and makeup, so that's part of my day, and this is the rest of my day. I have this mask, and it's like a sulfur and zinc mask, and I'll just... Right now my skin is feeling really good because I am kind of allergic to gluten, and when I eat gluten, my skin gets really bad, so... I haven't been and it's been helping a lot. And dairy also is bad for your skin and when I saw Ještě než se podíváme na ten produkt nebo na tu značku, tak ona mluvila o alergii vlastně na jídlo a že to ovlivňuje její pleť a určitě pokud třeba i vy bojujete s nějakýma kožníma problémama nebo prostě třeba i jenom akné, pupínky a nic třeba úplně jako nepomáhá, nevíte, co je příčina, zkuste se zaměřit i na vaší stravu, protože opravdu to může být třeba jenom nějaká intolerance, která vám tady to způsobuje. Velmi často to jsou třeba mléčné výrobky a nebo potom samozřejmě větší konzumace cukru a podobně, ale vůbec to nemusí být jakože větší konzumace něčeho, ale jenom intolerance, takže případně tip, můžete se na to zkusit podívat. Eating dairy, my skin had a complete shift. I have to do a skincare routine every single night. There's no I saw this post that was like, here's a scenario, like your loved one goes missing. And they say that you're not gonna be able to find them all night and they're gonna search, but they have to like stop for the night, you have to go to sleep, we'll start again tomorrow. Do you do your skincare routine? Girl. Sometimes I'll do like my entire, every inch of my face, sometimes I'll just do like a couple dots here and there. I find masky, a to hlavně i třeba jílové masky, tak můžete klidně aplikovat i takhle, jak to dělá ona. To znamená jenom na nějaký části obličeje, na nějaký místa. Tady to je skvělý třeba pro smíšenou pleť a i já to tak někdy dělám, že si třeba jílovou masku dám takhle vlastně na té zónu a potom na tváře si dávám nějakou spíš hydratační, nějakou rozjasňující. Takže určitě to můžete dělat i třeba takhle. My skincare routine to be incredibly rejuvenating. So for me, I find a lot of like peace in it and it kind of like brings me back down to myself. I feel like a person when I do it, especially after like a night of performing and having really high highs and a lot of adrenaline. It's kind of a lot for a person. I really look forward to my skincare routine, to be honest with you. I really do. Moc se mi líbí, jak mluvila o tom, že vlastně po vystoupení tak právě, že ráda dělá svoji skincare rutinu, že to je pro ní taková chvíle, kdy se zastaví a prostě je v klidu a věnuje čas sama sobě. Takhle to mám i já, i když teda někde nevystupuju nebo tak, ale opravdu ta večerní skincare rutina je pro mě ta chvíle, kdy se zastavím, přemýšlím třeba o tom, jaký byl ten den a prostě věnuju chvilku sama sobě, takže zase tady to, tady v tom s ní jako naprosto souhlasím. Tak a teďka k té masce. Musím teda jako první říct, že vlastně si dala masku na ještě špinavou pleť, protože očistila pleť jenom těma ubrouskama a opravdu by měla pak ještě použít nějaký čistící gel a až potom dát pleťovou masku, protože pleťovou masku tak byste opravdu měli aplikovat spíš na čistou pleť, abyste z ní získali maximum.
Jinak Biba, tak to je teda velmi známá kosmetička, stará se většinou hlavně o celebrity a působí právě v LA, myslím. Ta maska tak vypadá docela dobře, obsahuje sulfur a zinek, což jsou obě super ingredience, které vlastně pomáhají na akné, pomáhají na pupínky a je to teda jílová maska, takže pomohou i s nějakou absorpcí přebytečného kožního mazu. Jinak cenově to ani není nic jako šílenýho, jak třeba Barbara Stern, ale ta maska stojí $59, což vlastně není jako nic úplně šílenýho. After that is off, I normally would go in with these bad boys and I would do severe damage to myself. I usually find myself standing here like digging into my face for hours and hours, but I feel pretty good right now. I don't feel like I need to do that at this exact moment. Tak tady to mě teda zastihlo docela nepřipravenou, s tím jsem fakt nepočítala, že vytáhne tady ty ďáblovy nástroje, to jsou fakt jako hrozný pomůcky. A no, tak jestli na tady to kouká někdo a inspiruje se tím, to bude ale zaděláno na nějaký problém. Samozřejmě tady ty jako vymačkávací pomůcky, tak koupíte v každý drogerii, ale jako pokud nevíte, jak to používat, tak to fakt není dobrý nápad. Já si doteď pamatuju, jak jsem to taky měla a prostě rozrejpala jsem si tím celý nos, protože jsem viděla, jak to zmačknu, ono z toho něco jde ven, že jo, takže a fakt jsem ho měla zjizvený teda docela dlouho, takže na tady ty pomůcky nemám dobrý vzpomínky a fakt pokud je neumíte používat, tak bych to vůbec nedoporučila, ale jako vůbec. Myslím si, že tady to patří do rukou jenom prostě profesionálům a pokud ona to dělá pravidelně, tak no nevím, no, mám trošku obavy z toho. I'm gonna use some cleanser and I use Mandelic cleansing gel. I will use about this much-ish. I used to wash my face so violently. And a friend commented one time and she was like, why are you so rough with your face? I used to be like a dude. Have you seen men wash their fucking faces? They go like Je to pravda. Gentle. Gentle. And then you gotta get under here. And we rinse. Hodně mě pobavila teda s tím, jak říkala, že chlapi si takhle drhnou ty obličeje, protože je to pravda, většina chlapů to tak fakt dělá a vlastně by mě zajímalo proč, protože já vůbec nevím. Ale každopádně musím říct, že teda ani ona nebyla ve finále na svoji pleť úplně nejjemnější, hlavně zase v tom očním okolí a prostě měla by být na svoji pleť trošičku hodnější, fakt je důležitý být prostě jemný. Cold water. Don't use warm water, don't use hot water, use cold water. Tak ještě ona říkala, že byste měli používat studenou vodu na obličej, ale není to úplně tak pravda. Neměli byste používat vyloženě horkou vodu, protože tím si akorát můžete způsobit třeba zase větší vysušování pleti, ale není potřeba používat jako vyloženě ledovou vodu nebo studenou vodu. Můžete mít i nějakou vlažnou, prostě to, co je vám příjemný. I use these little face white pads. I don't use the disposable ones. These were made by a friend of ours. If you're getting rid of a shirt, don't throw it away. Just like cut little circles out of it. I have so many of these. So many. And then you just throw them all in a bag when you've used them after like a week. Throw them in the washer, grab them, and you're good to go. I take this toner, put like about that much. You don't need much. No, ona použila ty znovu použitelné látkové odličovací tamponky, to je podle mě fajn, protože je to prostě ekologičtější varianta, ale na druhou stranu, teda kromě toho, že většinou nejsou úplně z nějaký nejjemnější látky, tak i většinou jako absorbujou hodně toho produktu, což znamená, že vy tím produktem prostě tak trošku plácáte, protože hrozně toho vlastně sežere ten tampónek. Proto já většinou doporučuji tonikum tak dát jenom do dlaní a prostě můžete ho už aplikovat. Není k tomu potřeba žádný tamponek, zvlášť pokud je to nějaký jako hydratační tonikum, pokud je to exfoliační, tak tam už klidně tamponek použijte, ale není to jako vyloženě potřeba. Pokud byste se chtěli víc dozvědět o toniku, tak na to mám video, takže vám ho nalinkuju dolů do popisku.
Musím říct, že tady to tonikum tak vypadá docela dobře. Je tam kyselina glykolová, mléčná, takže ty zajistí hezky exfoliaci, potom vitamin C, kyselina askorbová a pak ještě kyselina hyaluronová, která dobře hydratuje pleť a ještě nějaký extrakty, jako třeba extrakt z aloe, který sklidňuje, je to antioxidant. Tohle tonikum bych fakt ráda vyzkoušela a je teda škoda, že Biba tak není dostupná u nás. Myslím si, že ani ne v Evropě. Then I take this daily moisturizer, which is amazing. You can use this throughout the day whenever you would like. And I take like 2 pumps-ish. The thing that has, again, changed my life from Biba, this is her cream barrier. I love this stuff. It's really like a nighttime moisturizer. Je trochu zajímavý, že chce používat takhle 2 krémy za sebou. Přijde mi to trošku zvláštní, protože jako samozřejmě můžete to udělat, ale nevím vlastně, jaký to má mít benefit, jestli potřebuje víc hydratace. V tom případě by měla použít ještě něco jako trošku víc hydratačního nebo výživnějšího. A spíš bych tam viděla, že by použila nějaký sérum, který má koncentrovaný složení a díky tomu bude mít pleť další benefity, než použít krém a pak zase krém. To mi přijde takový trošku zvláštní a vlastně v tom nevidím důvod. Ale ještě chci dodat, že se mi líbí, že aplikuje většinou jako dobrý množství toho produktu, že to není, že by opravdu na sebe plácala nějak šíleně moc, ale i toho čistícího gelu, i ty masky, i teďka tady toho krému, tak dala přiměřený množství, což si myslím, že je dobře, protože někdy zase celebrity na sebe toho plácnou šílenou tunu a opravdu takhle jako bohatě stačí. But I use it all the time. I actually use this before I put my makeup on. I like to look really shiny. I'll take like that much. Like, I love this shit. And then after my daily moisturizer and my cream barrier, I will use this hydrating toner, which I don't know if you're supposed to do after this, but I just love being moisturized. Like, I want to look like somebody just dipped me in honey. Taking care of your skin is Tak upřímně z toho pořadí těch jejich produktů jsem docela zmatená a vlastně nevím, jako, co tím chce docílit, protože ve chvíli, kdy na sebe dala krém, dobře nějaký třeba lehčí, který se líp pije, ale potom ještě ten hutnej krém, tak když na sebe nastříká v tuhle chvíli nějakou obličejovou mlhu nebo tonikum, tak to pleti už reálně nic nedá, protože už je tam vlastně vytvořená taková ta bariéra, aby se všechno pod vstřebalo a to, co už dáte nahoru, tak už jako se k té pleti vlastně tolik nedostane, takže tady v tom nevidím vůbec žádný smysl. Složení toho tonika tak není špatný, obsahuje kyseliny PHAs, který jemně exfoliujou a zároveň teda i hydratujou, kyselinu hyaluronovou, nějaký další zase extrakty, ale jeho škoda používat ho prostě až jako po těch krémech, to opravdu nemá žádný efekt, takže bych ho použila spíš před nimi, ale použila už exfoliační tonikum, takže vlastně, no nevím, přijde mi to trošku zvláštní. So important as just a person, and it's kind of looked at as this like, oh, girls do that, but it's not true. Skincare is so much more than that, and there is no gender to it, and there are so many people that don't know much about taking care of your skin, and it's so important, and it helps you. I feel like it helps me mentally. I feel so much better when I feel good about my skin. Tak pod tady to se můžu 100% podepsat, opravdu s tím souhlasím. Skincare rutinu, aspoň v nějaký minimální podobě, tak by měl mít opravdu každý bez ohledu na to, jakýho je ten člověk pohlaví. Je to opravdu strašně důležitý a věnujete čas tak sami sobě a to je přece důležitý. I always brush it anyway, but right now it's like very sweaty and covered in texture spray. Já už to tady zastavím, protože už to vypadá, že půjde na vlasy nebo tělo, takže prostě něco mimo skincare, takže myslím si, že pro dnešní video už to teda bohatě stačilo. A jak by shrnula její skincare rutinu? No,
Měla jsem asi vědět, že když jsme začali odličovacíma ubrouskama, tak to bude stát za to. Každopádně teda jako nenapadlo mě, že bude používat tady ty vymačkávací jako pomůcky, ještě hlavně mě to přijde jako taková úplně oldschoolová věc. No, potom byla na pleť opravdu jako hodně drsná, měla nesmyslný pořadí těch produktů, použila dva krémy místo toho, aby použila sérum a já nevím, pak ještě to tonikum po tom krému a vlastně mi přišlo, že jako ona se opravdu snaží, to je vidět, že se o to zajímá, ale zároveň vlastně, že to nemá ta skincare rutina moc hlavu a patu. Takže co bych byl jí doporučila? Myslím si, že rozhodně double cleanse je pro ní základ, ještě když ona vlastně vystupuje a myslím si, že bude mít jako na sobě hodně make-upu, víc než třeba při běžném líčení, takže je opravdu potřeba pleť dobře očistit, takže určitě odličovací olej, který spolehlivě rozpustí úplně všechno a potom nějaký čistící gel, klidně tady ten od Bibi, ten je podle mě fajn. Klidně může používat tu masku a potom tonikum, může být exfoliační a střídat to třeba s tím hydratačním, který bylo ve spreji a použila to až potom krému. A určitě bych jí doporučila nějaký sérum, ideálně něco multifunkčního, ale zároveň, aby to třeba trošičku cílilo na ty nedokonalosti a aby prostě tam byla i prevence proti ucpávání pórů. A pak teda určitě ještě krém, aby se to všechno hezky podrželo na pleti, vstřebávalo se to a krém ještě zajistil nějakou hydrataci. Takže oba dva byly dobrý, ale vybrala bych spíš ten noční, který jako si myslím, že prostě se hodí víc a bude jí pleť vyživovat celou noc. No a na závěr jí teda musím dát nějakou známku, trošku s tím bojuju, protože jako nebyla to úplná tragédie, ale zároveň pořadí produktů bylo úplně zmatený, byly tam odličovací ubrousky, byly tam ty vymačkávací pomůcky, které fakt bych úplně vyhodila a prostě nemělo to úplně hlavu a patu. No a dala bych byli teda asi 3 minus nebo 4. Nemůžu se rozhodnout, ale jako zachraňuje jí v podstatě jenom výběr těch produktů, které byly docela dobrý a zajímavý. Takže kdyby ještě produkty měla špatný, tak to by bylo asi jako úplně na 5. Každopádně, no, 3 minus až 4. Možná víc tu 4. To už je z dnešního videa všechno. Do komentářů mi dejte vědět, jakou známku byste byli dali vy. A uvidíme se příště. Ahoj!